Celý projekt se jmenuje Vodní kapky, zapojilo se do něj několik vodárenských společností, které zásobují pitnou vodou téměř milion obyvatel na území České republiky. Zatímco u nás je pitná voda samozřejmostí, na černém kontinentu umírají stovky tisíc lidí ročně v důsledku konzumace silně znečištěné vody. Charita pomáhá člověku v nouzi a ta nouze, je to nejjednodušší, je voda a jídlo. A v Africe je to právě voda, která lidem chybí. Takže my můžeme tímto způsobem zachránit vlastně od žízně, od úmrtí pomoci mnoha lidem. V provincii Kilwa-Kasenga, kam bude pomoc směřována, dodnes nemá přístup k pitné vodě 54% obyvatel a v důsledku toho zde umírá každé desáté dítě. Vezmeme počet prodaných kubíků vody v těchto všech společnostech, vynásobíme jedním haléřem a vznikne nám částka té pomoci. Uvědomujeme si, že tady ve střední Evropě máme dostatek zdrojů pitné vody a přístupu k ním. Ne všude na světě je tomu ale stejně. Celá pomoc bude směřovat do afrického Konga, kde by mělo vzniknout několik studní s pitnou vodou. Jedná se teď, počítám, o 400 tisíc korun, díky kterým bychom mohli buď vybudovat 4 studně nebo opravit 4 čerpadla. První studna z českých peněz začne v africkém Kongu obyvatele zásobovat už letos v létě.